Ahoj, zdravíme vás opět u našeho dalšího videa. Asi nikomu z vás neunikl nový virus, který se momentálně šíří po celém světě, ale především v jihovýchodní Asii, konkrétně v Číně, odkud také pochází. Takzvaný koronavirus se přenáší vzduchem a má podobné příznaky jako obyčejná chřipka. Dnešní díl tedy nemůže být o ničem jiném, než o nejlepších filmech, ve kterých hraje hlavní roli zákeřný virus. Kmen Andromeda. Začneme televizním snímkem, který byl na televizních obrazovkách rozdělen na dva díly, každý po 90 minutách. Příběh se odehrává v malém městečku ve státě Utah, kam se po srážce s meteoritem zřítí vojenská družice, nesoucí na svých panelech zhoubný virus, který během krátké doby usmrtí většinu místních obyvatel. Cílem skupiny vědců je přijít na původ viru a získání protilátky. I přes ne úplně dokonalé digitální triky je film velmi povedený, scénář je dobře napsaný, herci podali také velmi dobrý výkon a tak se z tohoto sci-fi snímku se zajímavou zápletkou stává skvělý způsob, jak strávit dlouhý zimní večer. Cabin Fever. Dalším snímkem v pořadí je americký horor s názvem, který nebyl přeložen do češtiny, Cabin Fever. Těm, co rozumí anglicky, už název lecos napoví. Skupinka vysokoškolských studentů si chce o prázdninách udělat volno na samotě u lesa, opuštěném srubu. Na odlehlém místě však sídlí izolovaná infekce, virus, který doslova požírá mladé vysokoškoláky od pokožky po maso na jejich samotných kostech. Film je napjatý přesně jak má horor být, ale na rozdíl od klasických hororů zde nemá zlo lidskou postavu. A nebo má? Stalo se. V tomto snímku se opět dostáváme do situace, kde se ve světě objevuje nová neznámá epidemie, která má za následek ztrátu základního lidského pudu a nakažení lidé tak páchají sebevraždy, například pády z vysokých budov. Ve filmu sledujeme učitele přírodních věd, který se svou rodinou prchá před záhadnou epidemií. Po cestě potkává spoustu lidí se stejným cílem a i díky nim postupně odkrývá příčiny nákazy a přichází celému problému na kloub. Snímek z roku 2008 je svým zpracováním nákazy velmi originální a nese v sobě i zajímavý filozofický podtext. Smrtící epidemie. Nejstarší snímek z našeho žebříčku s poměrně jasným názvem ukazuje tragédii, která se bohužel klidně může stát. Lidská hůževnatost je nezměrná a většina států chce mít co nejsilnější armádu a zbraně, aby se v případě války mohla ubránit anebo v těch horších případech sami zaútočit. Ve snímku smrtící epidemie je do Kalifornie zavlečen virus afrického kontinentu. Virus se však neobjevil náhodou, ale po použití biologické zbraně, jejíž utajení je pro armádu velice důležité. Tím se samozřejmě komplikuje pátrání lékařů po údajném přenašeči, který se po americké půdě pohybuje. Vrcholní vojenční činitelé totiž pro utajení ochotně obětují i životy nevinných civilistů. Film s nabitým obsazením čítající jména jako jsou Morgan Freeman nebo Dustin Hoffman by vám rozhodně neměl ujít. Soudný den. V tomto filmu smrtelný virus zvaný Reaper sice stihne vyhladit stovky tisíc životů, ale lidem se naštěstí podaří uzavřít ho v karanténě. Bohužel tato masivní karanténní oblast zahrnuje celé Skotsko, které, jakkoliv nehumánní se to zdá být, je oddělen od zbytku světa masivní zdí. Po dobu 30 let je od viru klid, dokud se znovu neobjeví v centru Londýna. Jediná možná naděje na záchranu zbytku světa leží právě za karanténní zdí ve formě ztraceného doktora Kanea. Soudní den je nadupaný akčňák a hlavně film, který vás rozhodně nebude nudit. Nákaza. Situace v tomto filmu je v podstatě velmi podobná té, co se momentálně odehrává i ve skutečném světě. Samozřejmě však v mnohem větším měřítku. Stále je to jen film, který se snaží v lidech probudit co největší emoce. Virus v nákaze se teprve šíří, ale je prakticky nezastavitelný. Šíří se vzduchem, neustále mutuje a nikdo z Centra pro kontrolu a prevenci nemocí nedokáže zjistit, jak ho zastavit. Nejhorší na tom je, že veřejnost si je všeho vědoma a panika se šíří rychleji než samotný vir. Celkový stav společnosti, který je na pokraji zhroucení, pošle jistojistě do kytek jeden bloger prohlášením o mystifikaci informací. Veřejnosti je podle něj lháno a tím teprve vypuká pravá epidemie paranoje. Ve snímku je ukázáno, že strach je někdy mnohem větší zlo než samotný virus. Já legenda. A na první místo jsme nemohli dát nic jiného, než velmi oblíbený snímek s Willem Smithem v hlavní roli.
Zařadit tento film jsme chtěli už dříve do videa, ve kterém mluvíme o nejlepších 7 filmech o zombie. Jenomže nakonec jsme usoudili, že se zde nejedná tak úplně o zombie. Dnešní žebříček však pojednává o virech a ten v tomto snímku vyhubil anebo proměnil 90% lidské populace. Hlavní postava je přeživší v New Yorku, který se snaží najít lék na zhoubný virus ve své vlastní komunitě. Ve Velkém jablku, jak se New Yorku často přezdívá, žije sám společně se svým věrným psem a každý den čelí hrozbě útoku již infikovaných lidí. Pomalu se blíží k objevení léku, ale stejně tak se blíží i jeho infikovaní nepřátelé k objevení jeho domu a laboratoře. Podle nás si snímek Já legenda poprávu zaslouží dnešní první místo. Nejenom díky skvělému hereckému výkonu Willa Smitha, ale také díky skvělé režii a celkovému pojetí filmu. 7. film je za námi a to znamená, že i dnešní video se blíží ke svému konci. Určitě nám dejte vědět v komentářích, zda jste některý snímek viděli a také jaký je váš oblíbený virový film. Pokud vás video bavilo, budeme rádi za každý like i odběr a pokud se vám naše tvorba líbí, nebojte se nás sdílet. To je pro dnešek všechno a zase příště vaše filmová sedmička.